Zdravím lidi, mé jméno je Motrar a já vás vítám u dnešního videa ze hry World of Tanks. No a dnes mám pro vás video o třech vítězných znacích na stroji, který už pravděpodobně nikdo z vás dlouho nebo ještě nepotkal, a to je stroj AMX CDC, tedy Tier 8 francouzský prémiový střední tank. Věřte tomu nebo ne, ale tento stroj býval před lety jeden z nejlepších Tier 8 prémiáků. Opravdu, když tento stroj nějakých 7 let zpátky přišel do té hry, je to jeden teda z prvních prémiáků, tak všichni z něho byli opravdu na větvi, protože ten tank měl mobilitu, měl na tehdejší dobu dost solidní dělo, no a prostě celkově ten tank dost dobře fungoval dříve. Samozřejmě meta se změnila a tenhle tank v porovnání třeba s Progetem nenabízí vůbec nic. Co si o tomto stroji myslím já? Já si myslím, že tento stroj je opravdu špatný, nemyslím si, že máte nějaký důvod si ho pořizovat, pokud nejste sběratelé tanků. Ale mám ho rád. Jo, přiznám se, tento stroj mám opravdu rád, ačkoliv říkám, je to jeden z nejhorších Tier 8 středních tanků, tak jsem si tento stroj už před nějakým časem oblíbil a to je také důvod, proč jsem se rozhodl, že si na něm udělám tři vítězné znaky. Protože prostě tento stroj mám rád, když se podíváte do mého služebního záznamu, tak je to můj nějaký první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý nejhranější tank. I přesto, že to byl jeden z mojich prvních premiáků, tak proto ty statistiky jsou tady takové, jaké jsou. Kdyby někoho zajímaly statistiky, jaké jsem s tím měl teď, když jsem to markoval, tak hrál jsem na 2600 průměrné poškození a 678 asistence, takže bych byl první na serveru, kdybych s tím odehrál tolik her a držel si tady tyto statistiky. Takže něco okolo 3200-3300 kombinovaného poškození v průměru za hru. Což je s CDCčkem opravdu výborný výkon. Co tento stroj má, co tento stroj nemá? Máte dělo, které má překvapivě dobrý gun handling, potom co mu to teda nedávno zlepšili, byl mu zlepšený reload a stabilizace a myslím, že dokonce i čas zaměření. Tak ten tank opravdu zvládne rychle doměřovat ty rány a dokáže aj překvapivě solidně trefovat. Ovšem musím vám doporučovat, abyste si ty rány doměřovali. I přesto, že máte malou stabilizaci, taky lepší si ty rány doměřovat, protože to je francouzský stroj a u těch už to tak bývá, že prostě ty rány musíte mít plně doměřené. Ale jinak proti tomu dělu teda nemám nějakou zvlášť velkou výtku. Alfa 240 to je samozřejmě nízké a jak to zní, tak myslím to takhle. Když proč sebe máte nějaký stroj, třeba stroj jako 60 TP nebo jakékoliv desítkovou heavinu, tak snažte se ty tanky trefovat. Pravda, budu vám to teda třeba 2-3 rány, kolikrát i 4, pokud mají vylepšené kalení, než je treknete. Ale právě díky toho DPM si pak budete moct neustále permatrekovat a právě musíte to hrát na tu asistenci. Když ta alfa už není zas tak velká, tak aspoň na tu asistenci to se to snažte hrát, aby, pokud to chcete markovat. Takže asi tak, samozřejmě s tímto strojem mimo to, že umíte dobře trekovat, tak umíte i dobře spotovat, vzhledem k tomu, že jste velice rychlí a máte solidní dohled, který já tady mám s ventilací, s dobrou posadkou a se žrádelkem 451 metrů. Takže s tím už se dá teda rozhodně dobře pracovat a pokud byste chtěli třeba spotovat ještě více, tak si místo ventilace prostě dejte optiku a myslím si, že budete úplně v pohodě. Takže to dělo, průběhnost 212, furt si myslím, že to je nadprůměr na dnešní dobu, nenaštve, ale nepotěší ani. No a potom tady máme ty CRK, které teda mají průbojnost 259, což už je v pohodě a zase bych řekl, že to patří k tomu nadprůměru. No a pak tady máte takové nemoc zajímavé ječka, které sice lítají rychle, ale průbojnost 45 je opravdu velice nízká. Alfa 320 je sice fajn, ale pokud proti sobě nebudete mít nějakého Borsiga nebo Škorpiona, tak s nima nic moc neuděláte. Ale i přesto doporučuji si jich tam pár vozit, protože munice máte s tímto strojem opravdu hodně. Depresi dělá 10 stupňů a 20 stupňů elevace, to je zase velice příjemná hodnota. A celkově to dělo až na tu alfu, si myslím, že je úplně v pohodě. Pravda, že to se DPM týče, tak třeba takový Panther M10 má o něco lepší dělo, DPM má úplně na jiném levelu. Ale i tak, to CDC, to dělo toho CDC, si myslím, že se teď po tom buffu chová víceméně příjemně. Odolnost, vidíte, 1400 bodů vydržet, to je skvělé, těch životů máte opravdu hodně. Na druhou stranu je to vykompenzované tím, že nemáte vůbec žádný pancíř. A každé héčko, co bude na vás poslané, vás bez problémů prostřelí. Jo, tady, kdekoliv, vy jste prostě úplný papír a pokud vidíte, že na vás letí rana od Artiny, tak z 99% to znamená, že vás aj prostřelí. A na to také musíte myslet. Takže těch 1400 životů je sice fajn, ale když po vás někdo střílí héčka, tak to je, jak kdybyste měli těch životů základu 1000. Mobilita, to je ta nejlepší věc na celém tomto stroji. A pokud se nepletu, tak CDCčko má jeden z nejlepších přepočet koní na tunu z celé této hry. Ten tank je těžký 34 tun a má výkon motoru 1200 koní. 1200, to je naprosto šílené.
A opravdu z tohoto stroje to umí udělat víceméně lighta. Jo? Když tam měli turbo, tak se jíbete ještě rychleji jak light. Zase, co stojí za zmínku, tak to je velikost tohoto stroje a maskování, které oboje dvoje jsou velice špatné. Takže si nemůžete dovolit stopnout si prostě do křáku, protože buď vám vyleze část tanku a spotnete se, anebo vás prostě spotnou tak jako tak. Takže, jak jsem říkal, maskování velice špatné. No a dohled, potom jsem říkal, myslím, že to je v základu 380 metrů. To je úplně, tam dokonce 390, tak to je úplně super a dá se s tím bez nějakých větších problémů pracovat. Takže teda CDCčko, ten stroj se teď nedá nějak získat, bývá jednou za 2 roky, myslím, nevím, ani kdy byl naposledy v obchodě, v LGčku už ani do obchodu nedává, protože ví, že by se ho hráči nekoupili. Jednou za čas bývá ale v obchodě, takže ten tank sám o sobě teda není dobrý, ale pokud se sběratele nebo pokud vás tento stroj prostě láká, tak říkám asi proč ne. Nějakou srandu si s tím tankem rozhodně umíte užít. Takže jo, já si myslím, že více si asi budeme moct říct potom až v těch replayích. Tady ještě mám field modifikace, kdyby to někoho zajímalo. Proč jsem to zvolil, to vám teď tady nebudu vysvětlovat, bylo by to zase na dalších pár minut. Prostě je to tak, jak to je a můžete si to udělat tak, jak vy sami uznáte za vhodné. Ještě rozjedu perky na posádce, kdyby to někoho zajímalo. A nakonec, ještě než se podíváme na ten replay, vám řeknu něco k tomu vybavení a obecně ke spotřebním doplňkům. Zvolil jsem teda ventilaci, nabiják a stabilizátor, tento setup bych mohl doporučit i vám. Ještě by se teoreticky dal dát místo ventilace ta optika, pokud to třeba nehrajete se žrádlem, nebo pokud nemáte perky na posádce, tak spíše si tam dejte tu optiku. Teoreticky ještě turbo by se tam dalo dát, je plno různých vybavení, co by se na ten tank dal namontovat, ale já si myslím, že toto je ten optimální setup, s kterým si vystačíte na víceméně každé mapě. No a nakonec tady jsou ty spotřební doplňky, hrajou to se žrádlem jako 99% tanků. Bál jsem se, že budu hořet, když to budu markovat, že budu opravdu hodně hořet, protože to si vzpomínám, tak dříve jsem s CDCčkem hořel každou druhou hru. Naštěstí za těch 20 něco her, co jsem teď hrál CDCčko, jsem nezahořel ani jednou. Takže nevím, jestli se něco změnilo, ale pokud budete hořet, dejte si tam hasičák, jestli ne, tak to hrajte se žrádlem, protože to žrádlo je také dost důležité. Aspoň trošičku vám vylepší to maskování, zlepší dohled a hlavně zlepší ten gun handling, který je už sice teď, řekl bych, celkem dobrý. Tak jo, to by bylo teda něco z garáže, já si myslím, že se můžeme jít pustit na první replay s tímto strojem. No a první replay bude zároveň hra, ve které se mi podařili udělat 3 vítězné znaky a je to tedy na mapě Overlord v osmičkovém matchmakingu, včetně společně s Zackerem, kterou už všichni moji dlouhodobí sledující znají. Tento stroj, obecně AMX CDCčko, opravdu není lehký tank na hraní, pokud jste třeba nějaký novější hráč nebo pokud nejste tak zkušený hráč, tak bych vám tento tank úplně nedoporučoval, protože je opravdu těžké s tímto strojem něco dobrého zahrát. Třeba takový zacker, jak jsem mu jednou půjčil můj účet, si dal s CDCčkem jednu hru, spotl 14 nepřátelských tanků a zemřel. Jo, takže je to tank pro zkušenější hráče, věřím, že třeba takový ti nováčci nebo ne tak zkušení hráči by tento tank opravdu neměli rádi a věřím, že na tento stroj budou dost hodně nadávat. Ale to kolikrát i ti dobří hráči, protože tento tank opravdu není nějak dobrý. No, hra je teda 1-0, já jsem v této hře potřeboval něco okolo 4000 kombinovaného poškození, něco přes 4000 kombo, abych tady dal ty 3 znaky. Což samozřejmě není nejméně s tímto strojem. No a já se koukal, co vlastně tady můžu udělat. A všiml jsem si tam té KV5, té Škodovky a řekl jsem si, že by bylo fajn, kdybych si na ně nějak našel rány. Co by bylo možné? Bylo by možné, kdybych jel tady, ale zase bych dostal buď to ranu od Pershinga, nebo od nějakých tereček, které nejspíše budou sedět tady na té pozici J4. No ale teď zase vidím na druhé straně IS-3, takže zase se přemýšťuji, ale vidím, že IS-3 už si mě všimla, takže zase odjíždím pryč. A tohle je zase to, co je na tomto stroji pozitivní, to je ta mobilita, že vy jste schopni se na základě toho, jak se hýbe ta bitva, jste si schopni přesouvat různě na jiné pozice a jste schopni tak trestat nepřátele za jejich chyby. Třeba jako já právě tady tu KV5. Co už si možná ti bystřejší z vás mohli všimnout je to, že už tady mám full gold setup víceméně. To jsem používal na ty poslední 3% nebo poslední 4%, už to začínalo být celkem těžké. Samozřejmě, nechci říkat, že to byly těžké marky. Měl jsem daleko těžší marky, třeba takový Ebr nebo Progetto, to byl úplně jiný level. Ale to CDCčko, jak není takový dobrý stroj, tak i těch 2500 udělat každou hru, není to úplně nejlehčí. A to, že jsem tam měl 3300 průměrné kombo, to bylo čistě jenom štěstí a upřímně ani nevím, kde se to vzalo. Vidím, že levečko mi nevěnuje pozornost, takže zase píkuju. Hledal jsem jednu ránu, nakonec jsem to poslal do spodního plátu za 245. A teď vím, že mám čas si ještě jednou nabít, než on bude mít nabité a zajíždím. Je strojka píkuje. Já si říkal, že zkusím tu ranu nabejtit tak, aby mě nestihnul třeba, bohužel to stihnul. Naštěstí se mu to vrátilo i já.
A tak jako tak jsem si říkal, že když teď už mám půlku z toho a je to teprve 2-2, takže v téhle hře by opravdu ty tři znaky padnout mohly. Vidím, že IS-3 znovu píkuje, takže mu jednu pošlu a zajízdím zpátky. No a zatím se teda nic super zajímavého neděje, já vidím, že ten Tiger mi nevěnuje pozornost, takže jsem přemýšlel, že ho dopnu. Ale jak hraju na ty marky, tak jsem si řekl, že radši půjdu potom levákovi. Stejně kdybych píknul na toho Tigra, tak hrozí, že bych ještě dostal nějaké rány. A to není úplně to, co bych chtěl. No a teď mi šrotuje opravdu hlava, kam chci vlastně jet, chci zůstat u těchto tanků, nebo chci jet na tu Škodovku a Pershinga, nebo snad chci obět. Jo, to jsou přesně ty rozhodnutí, které určují to, jestli ta hra bude dobrá nebo ne. Musíte se vždycky rozhodnout správně. Teď je tady IS-3, bohužel, který mi to narval znova, já už jsem teda díky toho týpka ztratil půlku HPček, což samozřejmě není úplně ten nejlepší start. Ale furt 2800 poškození v tento moment je rozhodně velice příjemné číslo. No a já mám teď plán a vím, co musím tady udělat. Musím si najít úhel na ty tanky, které hrajou na pláži a musím využít svoje DPMko a rozebrat je totálně na cucky. Takže vyjíždím, mám tady Škodovku, první rána za 203 a všimněte si toho malého kruhu a toho, jak jsem schopný efektivně využívat to DPMko, když už ty rány nemusím nějak hodně doměřovat. Předtím, než tento stroj byl zlepšen, tak ten kruh byl opravdu obrovský a i trvalo hrozně dlouho, než jste vůbec byli schopni doměřit ty vaše rány a ten tank byl ještě daleko horší, než jak třeba je teď. Neříkám, že CDCčko je nejhorší tier 8 premiák nebo nejhorší tier 8 tank, to vůbec ne. Opravdu s tím strojem, díky té mobilitě, která je v dnešní metě dost důležitá, jste schopni furt zahrát nějaké povedené hry. Ale zkrátka říkám, že třeba takové progeto má všechno lepší než tady tento tank, takže proč byste si kupovali CDCčko, když tady máte třeba takové progeto. Ti z vás, co třeba sledují Ruďocha, tak můžete vidět, že když jsme dělali společné video, tak jsme tento stroj zařadili do top 10 nejhorších premiáků. No a teď tady zase guard, traduju s ním, teď jsem potřeboval už každou ránu, abych ještě si potvrdil ty tři vítězné znaky. No a vím, že jsem teda od něho na ránu, ale zároveň vím, že když on píkne, tak než stihne doměřit, tak já zase stihnu zajet. Takže guard sedí ve špatné pozici, že nemůže dělat vůbec nic. A já zase přemýšlím, že bych si zkusil najít nějak ten úhel na to VKčko. Bohužel jsem si nenašel depresi. Těch 10 stupňů je fakt krásná deprese, ale tady si myslím, že by vám nepomohl ani Kranwagen. No, vyjíždím, snažím se si opravdu najít tu ránu na toho garda, ale nebylo to vůbec lehké. A doufám, že ten guard se vystřelí třeba na někoho jiného, nebo se prostě bude koukat někam jinam. A teď vidím tady ránu na to VKčko, nabítil jsem toho garda, který vystřelil a já tak můžu vjet a můžu začít to VKčko farmit. Bohužel, když se podíváte na tu pozici, tak... Aha, zajímavé. Tak tady tato pozice mě zasekla a já jsem nebyl schopný nijak odjet, takže abych se dostal pryč z této pozice, tak bych to nejspíš musel zkusit nějak projet tama. Každopádně tady už víte, jak ta hra dopadla a Škodovka mě teda zastřelila. Ta Škodovka v této hře hrála ještě dost důležitou roli a já to přeskočím teda nakonec, ale tím, že náš tým jel pláž, tak ta hra teda potom byla ještě dost blízko k tomu, aby to byla porážka a rozhodlo to jenom pár hápek. Takže já to teda přeskočím a myslím, že se můžeme jít podívat na první výsledkovou tabulku. No a byl to teda pouze tankista první třídy, čekal jsem, že za takovouhle hru by to aspoň to M-ko být mohlo, ale hlavní a důležité pro mě je to, že tam byly ty tři vítězné znaky. K tomu ještě medaile spojenec a víte, že ve výsledku tam bylo 4600 poškození, 469 asistence a jeden zničený stroj. Na týmové skóre jsem byl na topu s 1282 base XP, ale v nepřátelském týmu, pojďte se na tu chatu 2, co krásného tam zahráli. Škodovka si nastřílela 6600 poškození, takže velkou gratulaci pro tuto Škodovku. Jsem tak ta KV5, sice si nastřílel jenom 1600, ale i tak skončil druhý v tabulce, takže to se samozřejmě také počítá. Na podrobnou zprávu, teda jsem vystřelil 21x, 20 výstřelů a 20 zásahů a 20 průstřelů, to si myslím, že je úplně OK. No a vidíte, že za hraní v četě jsem dostal 88 000 kreditů, to je teď úplně neskutečné, jak jenom to hraní v četě vám dokáže šíleně zarobit kredity. Plus ještě potom za osobní zálohy jsem dostal dalších 65 000 kreditů. No a ve výsledku s tím, že jsem to střílel primárně z goldy, jsem stejně viděl krásných 161 000 kreditů, což samozřejmě je číslo, které vás vždycky potěší. Takže, to by byl teda první replay a já si myslím, že se můžeme jít podívat rovnou na ten druhý, což bude velice dlouhá, ale zároveň velice dobrá hra. Tak jdeme na to. No a na jaké jiné mapě než na Prochorovce by se mohla tato hra odehrát?
Je to teda v matchmakingu proti devítkám, s tím, že tady jsou na každé straně dva lighti a naštěstí je to bez Artin. Protože jak jsem říkal, tak Artiny jsou pro tento stroj obrovské nebezpečí. Já se teda rozhodl, že pojedu na hill, kdyby tady nebyly žádní lighti, tak bych teoreticky přemýšlel, že bych jel ještě do keříku na pozici E1. Ale i z toho hillu jste schopni efektivně hrát, ti z vás, co viděli video o alt prototypovi 30, na mém kanále, tak ví, že právě tu pozici už jsem také využíval a využívám ji prakticky vždycky, když hraju nějaké metko na této mapě. První jdu tady, abych si spotnul projíždějící tanky a věděl, co všechno jede teda na hill. Teď tady bude trošičku zdlouhavější hledání si nějaké rány, nakonec jsem si tu našel tu T30, která mě na 390 metrů, myslím, nespotla ani, jo, nakonec mě teda spotla. No a tady je tu škodovka, takže já se měřím na track. Letělo to o někde výš, ale tak jako tak to byl průstřel, takže si nestěžuju. No a myslím, že ta škodovka by mě neměla potom být schopná spotnout. Přece jenom škodovka nemá nějak super dobrý dohled, s tím, že já tam mám ještě nějaké to maskování, takže asi tak. No a já teda přijíždím a zajíždím si do tady toho buše, odkud právě vy jste schopni spotnout ty nepřátelské tanky, které jsou tady, a oni nejsou schopni spotnout vás. Takže já si zaměřuju na vanu E75. Mezitím moji spojenci z midu už začínají střílet, takže já mu pošlu ještě jednu. E75 dala úplně naprosto krásný snapshot a trefil mě. Dobře pro něj, pro mě zase tak ne. No a já doufám teda, že moji spojenci ho zničí. Naštěstí double barrelka tady předvedla úplně neskutečný výkon a poslala tu 75 do garáže. Já samozřejmě čekám, až se dospotnu a vyjíždím si zpátky o něco výše. Zkouším, jestli nevidím ranu na T10 a teď zase jsem zpátky v mojí pozici. No a vidím tu double barrelku, takže a dokonce i škodovku a leoparda. Takže zase zajíždím za buš, abych se nespotnul. Zkouším, jestli mě nespotnou třeba, nespotnou. No a teď vím, že tady už v této pozici můžu bezpečně hrát, protože nemají dostatečně dobrý dohled na to a na to, aby mě spotnuli, já mám dostatečně dobré maskování. Jedna rána mezi pásy, to je double barrelce, vidíte, že za něho ještě dostávám nějakou tu asistenci. No a společně s mojím týmem jsme ho rozebrali. Hra je teprve 2-0 a už mám 2600 poškození, takže říkám, pokud víte, jak hrát pro chorovku, tak tato mapa umí být opravdu bez pochyby nejlepší mapa z celé této hry. A zase ti z vás, co mě sledují už nějakou tu delší dobu, tak ví, že Prochorovka je právě moje nejoblíbenější mapa v celé této hře. No a hlavním faktorem, co určuje, jestli budete mít dobrou hru na Prochorovce nebo ne, je zase trpělivost, jo? Pokud jste trpělivý a víte správný moment, kdy máte pushnout a kdy ne, tak zase ta hra může být o něco zajímavější. Pokud byste se teď rozjeli dopředu, tak mě třeba mohlo rozstřílet ta T10 společně s tou škodovkou a já bych si tu hru vůbec neužil. No, škodovka píkuje, to já si doměřuju, posílám mu jednu mezi pásy za 266 a můžete vidět, že to dělo se opravdu nechová špatně. Jo, že dříve předtím, co já jsem teda pocitoval, než ten tank buffnuli, tak to dělo teda bylo o dost horší. A když se pohybovali, tak se měli opravdu kruh přes půlku obrazovky. Teď ten kroužek je malinký a ještě stíhá docela rychle zaměřovat. Teď jste schopni víceméně aj snapshotovat, i když za jízdy bych to moc nedoporučoval. A zase, sice ta hra je 4-1, ale furt se to může dost rychle otočit. A opět musím být trpělivý. Mezitím tady přijel Indian, takže já si z nějakého důvodu nabil APčka, i když teď, když jsem byl tak blízko těm markům, bych měl mít nabité ty goldy. Jinže já jsem žil v iluzi, že tam mám prémiové goldy, protože jsem řekl, že APCRka jsou na dvojce, že jo. Takže jsem si tam nakliknul tu dvojku a zrovna jsem byl v představě, že tady mám ty APCRka a pak jsem se divil, že některé jisté rány jsem třeba nebyl schopný prostřelit, jak uvidíte samozřejmě za chvilku. Tak jako tak už mám teďka 3300 kombo, což znamená, že nad nějakých těch 90% bych vylezl třeba za tohle už o nějaký 0,4 nahoru. Což je rozhodně teda celkem příjemné. Třeba s takovým progetem bych se sotva za tyto čísla ještě udržel na stejném, nebo s takovým burákem bych třeba ještě dropoval. Přemýšlel jsem, co bych tady mohl udělat v této situaci, jestli by se nevyplatilo třeba jít aj trošičku dopředu a že bych se pokusil s tou libertou třeba nějak přejet ty nepřátelské taky pod tím hillem, nebo ne přejet je, ale spotnout je pro náš tým a získat tak asistenci a případně aj nějaký damage potom. Ale zase, je tam T30, kdyby jsem se spotnul, tak na mě uvidí ta T10, případně ta škodovka, takže to nejsou úplně ty věci, které chcete, jo, nechcete nic moc riskovat. Takže dávám ještě jednu do vany tomu Indiánovi a Indián je v garáži.
No a teď už jsem si řekl, že už bych teoreticky mohl jet dopředu, přece jenom je tady o jedno dělo méně. Navíc jsem viděl, že náš light se hýbe. Ale teď jsem dostal ranu té 122, já si říkal, jestli jsem se nespotnul jsem se a dostal jsem tady za ránu, dostal jsem teda ránu místo té Liberty, která svítila s největší pravděpodobností. No a já zase čekám, vím, že tady je u té základny někdo 122, takže kdyby i ten náš light spotnul, tak by se s tím dalo rozhodně pracovat. Teď tady ta je desítka. Teď jsem si řekl, že ty náboje lítá nějak pomalu, ne? Ale ještě jsem si tomu nějak nevěnoval pozornost. Protože jsem furt si myslel, že tady mám nabité ty goldy. No a teď se tady spotla ta 122, takže já se tam měřím na bok. Jednu jsem tam poslal, bohužel, teda jsem si ho jenom tracknul, bez damage. No a druhá rána už byl potom bounce. Takže já jedu směrem blíž k ní, abych si na ní našel lepší úhel. Pancíř nebyl zasažen. Tohle bylo opravdu čistě jenom neštěstí, čisté. No a teď, než jsem vůbec chtěl nabít a zaměřit si pořádně, tak 122 už je v garáži. Teď jsem mu říkal té Libertě, že mu pomůžu, protože jsem počítal s tím, že jsme mohli přijet tu třicítku, když jsme jeli na něho oba, ale zároveň nemůžu, protože tam je ta škodovka. Co vidím? Vidím, že škodovka píkuje a zkouší, jestli ho nikdo netrefí. Já si nestřílím v tento moment, dokud nevidím, že ta škodovka si úplně vyjela. No a nakonec si vyjela, ale díky tomu, že tam ty APčka jsem nebyl schopný prostřelit, což nakonec teda zapříčinilo to, že škodovka stále žije. Rád bych jel dopředu a pušnul, ale zase mám 700 APek, což znamená, že jsem na polechtání od té třicítky a byl bych prostě mrtvý. Pokud by ta třicítka vystřelila, tak bych teoreticky byl schopný vyjet a zabít ty, když vím, že ten škorpion by pohlídal tu škodovku. No a teď zase tady jede ta T10, takže já se měřu na bok. Bohužel jsem to nebyl schopný trefit, protože ta rána prostě někam zmizla. No a teď krásný zásah do boku za 228. Vidíte, že tam oranžové, díky tomu, že tam jsou ty goldy a tak teda ty APčka. A myslím, že díky toho jsem to právě teď nebyl ani schopný prostřelit a přišel jsem tak o jednu ránu. Nebo dokonce už i o dvě. Mezitím tady je Borat a škodovka, takže z jednoho tanku už tam jsou najednou dva. Co je dobré, tak to je aspoň to, že ta třicítka už zemřela. To byl také velice nebezpečný stroj samozřejmě. No a já vím teď, že ten Borat se rozjel, takže už ani neřeším, jestli se spotnu nebo ne, tak jako tak jsem se spotnul. Bohužel jsem teďka netrefil a já jsem si řekl, že musím tady něco udělat. Takže mířím na toho Leoparda, víte, že ten čas zaměřování je v pohodě, ale i tak jsem nebyl schopný ho prostřelit, takže jsem si tady hledal ještě ráno na tu škodovku. Škodovku dopínám a já musím teď rychle zdrhnout, než si pro mě přijde ten burák, který mě samozřejmě klipne. Takže zajíždím zase zpátky, snažím se dostat co nejrychleji za ty keříky, abych to mohl hrát na stejný styl, jak jsem to hrál předtím. Tedy tak, že pokud burák píkne, tak já ho spotnu, zajdu si za buš a ještě ho budu schopný strestat. Tady víte, buráka jsem spotl, zajíždím si, doufám, že se to třeba nikdo netrefí. Bohužel žádný z mojich spojenců na něj nevidí. No a zase T10 do boku bounce. Kdybych prostřel všechny ty tři rány, které jsem měl, kdybych měl ty goldy, tak ta T10 už by byla právě mrtva. A to byla moje chyba, že jsem se nekoukl, jaký typ munice tady mám. No a teď jsem si to všiml, že jsem tam měl vlastně celou dobu ty APčka. No a ačkoliv bych rád jel dopředu, tak prostě to prostě nemůžu dovolit, protože bych lehce zemřel. Je tam furt ten Leoš, který kdyby dal o něco vyšší high roll, tak by mě také mohl v pohodě poslat do garáže. No a jako jsem říkal už na začátku hry, tak zase trpělivost, je důležité být trpělivý, takže zase prostě čekám na to, kdy nepřítel udělá nějakou chybu a za tu chybu musím samozřejmě potrestat. A to je přesně ten gameplay, který chcete od CDCčka. Prostě hledáte chyby nepřátel, rychle dojedete do nějaké pozice, odkud můžete dát nějakou první ránu nebo jednu, dvě rány do těch nepřátel, zase se přemýšlíte, odjedete někam pryč. A počkáte zase třeba. Jestli váš tým pušuje, tak buďte vy ti, co pojedou dopředu a co to spotnou. Jestli váš tým prohrává, tak rychle se dostanete do nějaké defenzivní pozice a buďte schopni trestat ty nepřátelé, buď to do boku, anebo právě tak, aby vás oni nespotli a vy je. Ano, jako já jsem to dělal tady s tím burákem. Taky věc, co dodělat s CDCčkem, pokud jdete třeba na nějaké městské mapě, tak můžete píkovat přes rok tak, že ukážete čistě jenom tady tuto část pásu, kterou nepřátelé pod takovým úhlem samozřejmě neprostřelí a jenom vám ten pás zhodí. Počkáte, teda opravíte si ho a pak zase můžete vyjet na tank bez nějakých větších problémů. Jednu jsem poslal do toho buráka, samozřejmě burák díky jeho skvělé mobilitě byl schopný zase zajet.
No a já v tento moment už mi je jasné, že musíme dopředu a že musím být agresivnější, protože když já budu spotovat tady tyto tanky, toho Leoše a Buráka, tak právě ty stroje, které sedí na té pozici F2, na ně budou mít až přijdou trošičku blišejc dobré rány. Já si počítám, jestli mám dostatek času na to, abych píknul ještě na toho Buráka, i když jsem si řekl, že teď už to asi moc nechci riskovat, když vidím, že ten Burák zajíždí. A rozhodl jsem se tady, že už budu čistě jenom spotovat pro můj tým. Vidíte, že Burák je tam dole, tak já teda vyjíždím, koukám se, jestli ten Leoš neudělá třeba chybu, že by vyjel. Nebo případně ten Burák, že bych mu viděl krásnou ranu dozad. Nakonec vyjíždí Leoš, posílám Leoša do garáže a už jedu teda čistě jenom k Burákovi, kterého zároveň já i spotuju. Takže vidíte, že za něho mám veškerou tu asistenci. Hledám si na něho nějaký úhel, z kterého bych ho byl schopný trefit, který jsem nakonec nenašel, protože tady jsou křáky, takže já už se ho nějak nebojím, když tak jednu takenu. Ještě zkouším takovýhle snapshot, který naštěstí trefil. No a potom můj spojenec T28 se už ho krásně vypnul do garáže. Tak, tohle by byla hra na Prochorovce, kdybyste viděli zase, jak se dá také hrát tento stroj. Myslím si, že tady byla perfektní ukázka toho gameplay tohoto tanku a já si myslím, že se můžeme jít podívat opět na výsledkovou tabulku. No a byl to tentokrát tankista Hrdina, opět jako v první hře, to byl spojenec Braille. No a výsledku tam bylo 4000 poškození, 2500 spot, takže zhruba 6500 kombo, plus k tomu ještě dvě zničená nepřátelská vozidla. Na týmové skóre jsem byl na topu s tím, že za mnou potom byla ta Liberta a TNHčko. Vidíte, že tři stroje v této hře přesáhly hranici 1000 base expo, což je samozřejmě super a zase tak často se to nevidí. Ale myslím si, že to je také způsobené tím, že jsme měli právě tu Prochorovku. No a v nepřátelském týmu si nejlépe nastřílo to sučko, které si nafarmilo solidních 3500 poškození, což také rozhodně není vůbec špatné. Na podrobnou zprávu jsem vystřelil 31x, 27 zásahů a 17 průstřelů. Bylo tam plorán na tu T10, které bohužel nebyly schopny prostřelit. Pak tam bylo ještě něco na tu Škodovku, na Indiana a ještě na toho Leoša. Takže to se dá asi čekat, jinak víceméně to dělo se chovalo zase celkem příjemně a chovalo se tak, jako se chová asi normálně, řekl bych. Celá tato hra teda trvala 11 minut, s tím, že za těch 11 minut jsem byl schopný vydělat 64 000 kreditů, samozřejmě jsem tam vystřelil plno goldů a nehrál jsem v četě. To je i to si myslím, že je furt docela pěkné číslo, na to, že jsem neměl zapnuté žádné zálohy a dostal jsem čistě jenom bonus z té vánoční akce. Takže jo, to by bylo teda pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám toto video líbilo, že jsem vám udělal nějaký obraz na tento stroj, pokud jste o něm třeba ještě žádné video neviděli. Protože opravdu tento stroj potkat na bojišti je v dnešní době už celkem velká rarita a já si myslím, že proto je aj celkem nějaký důvod, protože ti hráči, co mají pro ghetto, prostě nemají potřebu hrát stroj jako je CDCčko. I když opět musím připomenout, že já tento stroj mám opravdu rád a patří k mojim oblíbenějším strojům v této hře. Takže vám teda moc krát děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že se vám teda líbilo. Pokud ano, tak budu rád, že zanecháte like, případně napíšete komentář, které zároveň pomůžou YouTube algoritmům. A já vám teda nemůžu popřát nic jiného než šťastný nový rok a mějte se krásně. Zatím, čau.